Za ministerstvo školství bych zde chtěla přivítat pana ministra školství Petra Gazdíka. Hezký dobrý den. Pana ředitele odboru řízení regionálního školství Jana Mušutu. Dobrý den. Za Národní pedagogický institut zde vítám pana ředitele Ivo Juku. Dobrý den. A za učitele na živo zde vítám pana ředitele Martina Kozla. Dobrý den. Mám pro vás dobrou zprávu. Od září se otevře nový program Leader školy, který lépe připraví asi stovku účastníků na funkci ředitele školy díky Národnímu pedagogickému institutu a díky učiteli naživo. A já bych vám chtěl říct svou osobní zkušenost, protože si myslím, že právě toto je cesta ke změně českého školství. A moje zkušenost jako bývalého krajského radního pro školství je, že práce s řediteli se skutečně vyplatí. Jestli chceme změnit české školství, musíme změnit práci ředitelů škol. Ředitelé školy se musí stát skutečně lídry pedagogického procesu. Ne ti, co jsou tady pro ty papíry, účetnictví, zákony, právní věci, smlouvy. To není hlavní úkol ředitele školy. Hlavní úkol ředitele školy je být lídrem pedagogického procesu, vytvářet jakýsi dobrý duch školy. Klíč k tomu celému je osoba ředitele školy. A já jsem velmi vděčný Národnímu pedagogickému institutu i učiteli naživo, že toto téma uchopil. Pro nás jako ministerstvo je tento projekt jakousi zkouškou. Co s ním budeme dělat dál, a vám pak následně řekne pan ředitel Mušuta. Já bych o další podrobnosti k projektu požádala pana ředitele Jupu, jestli by mohl. Děkuji za slovo. To, co připravujeme, není nic úplně nového. To není něco, co nikdy nikdo neviděl. To jsou jenom dvě věci, které doteď existovaly odděleně, pospojované dohromady. Je zcela evidentní, že ředitel, který nově nastoupí a má povinnosti vůči zřizovateli České školní inspekci a vůči finančnímu úřadu a řekl bych i orgánům činným v trestním řízení, si musí dávat dobrý pozor na to, aby jako někdo z nich po té, co něco udělá, nepřišel se zdviženým obočím a neptal se pane řediteli, co to jako má znamenat. A proto je naprosto zásadní, aby ty informace jako právní, ekonomické v tom balíčku nástupním měl odškrtnuté a věděl, že si v tom může být jistý. A to, že se vlastně ten ředitel musí věnovat i tomu, co se děje v té třídě, co dělají učitelé s dětmi, že to je ta hlavní práce, kterou má dělat, tak to vlastně z toho poměru toho studia tak trochu jako vypadlo. Že to vypadalo, že to je jenom okrajová věc. A každý ředitel, který si uvědomil, že tohle to se musí učit a musí to dělat, protože jako učitel to nezažil nebo se to nenaučil, jak řídit ten kolektiv toho, té sborovny, tak si to musel doplňovat někde jinde, na nějakých jako jiných kurzech, které byly zaměřeny na to, aby uměl řídit pedagogický proces. A my jsme si řekli, že je prostě bezpodmínečně nutné, aby tyhle ty dvě věci byly pohromadě a chceme zkoušet, jak to bude vypadat, jak těm adeptům novým nebo respektive novým ředitelům, jak si naprosto zřetelně říct, že ta první část ekonomicko-právní je bez pochyby jako nutná, ale že to je jenom jako první krok a že ta druhá věc je to, kvůli čemu tam jsou. A když jsme si říkali v Národním pedagogickém institutu, jak tu ekonomicko-právní část doplnit o ten leadership, tak jsme měli dvě možnosti. První je vlastně začít to vyvíjet nebo vycházet z nějakých našich programů, které jsme měli, a nebo se vlastně jako podívat po okolí a zjistit, že program učitel naživo, respektive ředitel naživo, už právě přesně tenhle ten doplněk, který my jsme k tomu našemu studiu chtěli dělat, nabízejí a mají ho vyvinutý, tak jsme se prostě domluvili, že nebudeme znovu objevovat kolo a že si prostě spojíme síly. Tak jsme spojili síly a teď tady sedíme jako spojené síly. Nyní bych poprosila pana ředitele Kozla, jestli by nám mohl říct nejprve na úvod to něco aspoň stručně o organizaci jako takové a její roli právě v tomto pilotním projektu. Moc děkuji. Děkuju. Tady my jako spojená síla, učitel naživo, je organizace, která se tady usiluje o modernizaci českého vzdělávání. A vlastně to, z čeho to vychází, abyste trochu rozuměli i tomu kontextu, je, že my nějak velice silně prožíváme, třeba i právě teď, když tady sedíme, tak máme více jak 1,5 milionu dětí ve školách. A to, co oni tam právě teď zažijou, tak rozhoduje o budoucnosti naší země, v čem budeme žít a jak nám tady bude. A to je obrovská síla. A to, co oni tam zažívají, je primárně o lidech, jak už to tady zaznělo.
vlastně většina z nás to mohli během covidu vidět doma v obýváku, jak zásadní a důležitá je práce učitele. A ředitel je nejdůležitější parťák pro toho učitele v jeho dalším rozvoji. Tak to jsou nějaký základní stavební kameny, na kterých stojí učitel naživo. A vlastně vytváří nějaké programy, které mají za cíl se soustředit na přípravu budoucích učitelů a podporu právě ředitelů, aby dokázali těm učitelům, kteří pak nastoupí, být co nejlepšími partnery v tom jejich dalším rozvoji. A máme obrovskou radost, i že se stalo to, o čem mluvil tady pan Jupa, že ministerstvo se rozhodlo využít nějaké dobré praxe, která je už třeba ověřena na datech, která tady je, a že se takhle může zúročit i to naše čtyřleté úsilí, které jsme vložili do programu Ředitel naživo, kde si myslím, že se hledat se podařilo. Jestli to pan ještě ředitel můžu tak chtěl doplnit? Já ještě stručně doplním legislativní kontext a plány ministerstva do budoucna. Má se to tak, že každý ředitel školy u nás musí do 2 let absolvovat tzv. Kvalifikační studium. Lídr školy je také kvalifikačním studiem, bude akreditované u ministerstva školství. Problém, který jsme si na ministerstvu identifikovali, právě je to, co už tady zaznělo, že většina těch studií připravuje ředitele pouze na tu legislativní a ekonomickou část jejich práce a nemá ten záběr širší, to znamená na to pedagogické lídrovství. My to chceme do budoucna změnit a první krok, co děláme, není změna té regulace. První krok, co děláme, je, že chceme ukázat, jak takové dobré studium má vypadat právě skrze NPI a organizaci Učitel naživo. To znamená, že my neděláme to, že bychom všechny ředitele hnali do jedné organizace, do jednoho kurzu, ale chceme vytvořit ta pravidla taková, aby všechny ty kurzy splňovaly ty kvalitativní nároky obdobné, jaké máme teďka na kurz lídra školy. A nyní už je prostor pro vaše, pro novinářské dotazy, tak jestli nějaké jsou. Kolik lidí se v tuto chvíli přihlásilo do pilotního programu Lídr školy? Kolik lidí prošlo původním programem Ředitel naživo a jak dlouho tento fungoval? Já odpovím na tu první část. První část je taková, že byť to není ještě zveřejněno ani měsíc, tak už máme třetinu míst obsazeno. V programu Ředitel naživo máme v tuhle chvíli 54 absolventů, kteří dokončili ten 2letý program v červnu a teďka bude končit, myslím, 28, jestli se nepletu, v červnu dalších absolventů toho druhého běhu. Já bych jenom doplnil, že právě program Ředitel naživo v jednotlivých krajích měl velkou úspěšnost, jako řekněme, ve vizibilitě, protože na různých poradách ředitelů to byl program, který byl velmi oceňován a jako ten zájem byl obrovský, takže já pevně věřím, že právě do současného vzdělávacího programu Lídr školy se v nejbližších týdnech přihlásí celá řada skvělých ředitelů a že k tomu i zřizovatelé budou motivovat. Já děkuji. Další dotaz. Chystáte možnost, že podobný kurz bude pro ředitele povinný? Tento kurz je tak trochu ověřovací kurz. Na základě jeho výsledků, konkrétních dat, konkrétních výstupů, diskuze s účastníky, anket s účastníky, prostě vytvoříme takový obecný rámec pro jakýkoliv kurz, který by do budoucna měl být pro ředitele skutečně povinný. Protože já mám za sebou 137 konkurzů na ředitele školy. A v rámci nich se skutečně stávalo, že některým spíše, jak naznačoval pan ředitel Jupa, to současné studium, které se zaměřuje skutečně na ty, řekněme, právní, administrativní věci, tak spíše při tom konkurzu ublížilo. Protože oni se soustředili hodně na ty právní věci tak, jak je na tom kurzu učili. A neměli v té své koncepci školy ten důraz na právě ty věci, jako je lídrovství pedagogického procesu na to, jakým způsobem budou vést ten učitelský sbor a jaké konkrétní nástroje použijí k tomu, aby byli úspěšní. Jo? A to bychom rádi změnili. Já bych tam doplnil, že už teď nic nebrání poskytovatelům toho vzdělávání udělat program obdobný. To znamená, ty regulace veřejnoprávní jsou minimální, ta minimální časová dotace 100 hodin toho kurzu a jsou tam minimálně ty okruhy, kterým se musí věnovat. Ale už tady právě program Lídr školy také splňuje ta kritéria, ale jde velmi nad rámec těch kritérií. A to může udělat i jiný jiný poskytovatel vzdělávání. Já bych velmi jako byl rád, kdyby už ty kurzy proměňovaly ještě předtím, než my změníme tu regulaci. My jenom tu regulaci neměníme ze dne na den, necháváme tomu ten volnější náběh a i si sami chceme osvědčit, jak ten kurz má správně vypadat, aby jsme to pak správně mohli regulovat. A ještě bych dodal, že ambicí je, aby těch poskytovatelů bylo více, když my nastavíme přísná kritéria, budeme kontrolovat,
kvality toho kurzu a pak je nám vlastně jako jedno, nebo je možná i dobře, když je nějaká konkurence, ale cílem vlastně je, aby Národní pedagogický institut byl tou jako vlajkovou lodí, tam, kde když se obrátíte, tak tu kvalitu dostanete a aby dokázal obsloužit většinu toho trhu, většinu těch nových ředitelů právě Národní pedagogický institut. Ještě pan ředitel. Ještě jsem chtěl zmínit jednu věc, která tam poměrně hraje roli, protože dneska, jak jsem říkal, jeden z problémů je, že se nám ti učitelé, dobří učitelé vlastně do té role ředitelů moc nehrnou. A proto, abyste byl dobrý pedagogický lídr, tak musíte mít velmi silný pedagogický základ, musíte umět rozpoznat, co je kvalita, co není kvalita a tak dále. A jeden z těch důvodů je právě to, jak ta profese dneska vypadá, jak ji vzděláváme, jaký má image. A jestliže to je image provozního ředitele, zatímco někdo, kdo se věnuje dětem primárně a soustředí se na kvalitu výuky, tak se chce věnovat kvalitě výuky a dětem a ne papíru, tak to je jako jeden z prvků, který může i odrazovat řadu těch zájemců. Takže my hodně věříme v to, že ve chvíli, kdy jasně řekneme, že úloha ředitele je právě pedagogické lídrovství a uspůsobíme i to vstupní vzdělání, kde se lidi tímto budou primárně zabývat, takže tím výrazně vzroste množství i relevance těch zájemců od pozici. Já se ještě k tomu můžu, ono je to ve skutečnosti tak, že my vyvíjíme teď nějaké tři typy programů a tohle to je jenom jeden z nich, protože je potřeba si uvědomit, že to jsou úplně různé cílové skupiny. Ta jedna jsou učitelé nebo lidé ve školách, kteří jako uvažují o tom, že by mohli být řediteli a potřebují nějaké jako osmělovací studium nebo něco, co jim ukáže, že to skutečně neznamená, že se musí stát jako fanoušky jako formulářů a ekonomických jako zčotek, ale že budou moc dál pracovat s těmi dětmi. A aby se jenom uvědomili, že to neznamená ten stereotypní pohled, který jako máme. Pak jsou druzí, kteří už se jako rozhodli a kteří si chtějí udělat to kvalifikační studium, ale ještě nejsou řediteli. To znamená, že oni vlastně mají možnost se ty věci učit teoreticky, ale prakticky z pozice toho ředitele si jako ještě nemohou dovolit pracovat s tím kolektivem, s tou sborovnou, s tím týmem. To znamená, ti potřebují takovéhle jako přípravné studium a to je pořád vlastně jako takové jenom jako upravené studium, kterému říkáme manažer a to je to naše stávající studium, které my nabízíme a nabízeli jsme leta zpátky, tak ho jenom upravujeme. A pak je to třetí studium pro ty, kteří vlastně chtějí a už jsou řediteli a potřebují si udělat to studium a mají možnost si vlastně ve všech těch ostatních věcech práce s lidmi, s kolektivem, s týmem si to osahávat a jako prakticky si to zkoušet. A to je ideální jako cílová skupina pro toho ředitele lídra. Čili je vlastně jako ten positioning na tyhle ty tři různé jako typy potenciálních ředitelů, ať už budoucích nebo stávajících, musíme rozdělovat a ty programy budeme jako cílit na různé lidi, různé programy. Takže se dalo říct, že tento program, který startuje od září, míří už na stávající ředitele? To je program, který je ideálně zaměřen na někoho, kdo vlastně už teď je v pozici vedení školy. Může to být stávající ředitel, který si musí doplnit tu kvalifikaci, anebo to klidně může být třeba zástupce, to je velmi jako typické a je vlastně úplně ideální, kdyby do podobných kurzů chodili členové vedení jako zástupce s ředitelem nebo prostě s někým z dalších členů jako širšího vedení školy, protože to je vždycky jako nejlepší. Čili program LEADER je vlastně ideálně využitelný pro někoho, kdo už má v té škole nějakou jako kompetenci nebo nějaké postavení, kdy může vlastně jako si osahávat a prakticky zkoušet práci s tím jako kolektivem těch učitelů, těch pedagogů. Mm-hmm. Děkuji. Další dotaz. Pokud by poptávka po programu LEADER školy výrazně převýšila jeho nabídku, zhruba 100 míst, budete schopni tuto kapacitu navýšit? Jak jste již uvedli, LEADER školy je pilot pro potenciální změnu regulace. Jak dlouho to tedy chcete sledovat a kdyby se to zhruba mohlo změnit? Co se týká těch kapacit, to bych řekl, že je vlastně nejsložitější rébus tady v tom českém vzdělávání. A to je, aby zkušení ředitelé byli ochotní vstupovat do nových rolí a vlastně podporovat své kolegy v tom rozvoji. A těchto lidí stále máme velice málo a tím je i limitovaný potom jako růst tohoto programu. Tak my počítáme s tím, že ty počty budou růst, ale je to hodně limitované tím, jak se bude dařit získávat tyhle ty pedagogické lídry pro ty další, my říkáme lídři lídrů, tak aby se dařilo získávat tyhle ty lidi. Možná můžeme i tímto způsobem oslovit, pokud někde sedí ředitelé, kteří mají pocit, že se jim ta práce daří a že jsou úspěšní, tak určitě ať se na nás obrací, protože tohle je dobrý způsob, jak vlastně jako dál rozvíjet tu svou kariéru, jak dál předávat ty své zkušenosti.
Ano, takže tím bottleneckem nebo tím úzkým hrdlem vlastně jsou ty kapacity lidské, spíš než naše vůle to rozšiřovat. My tu vůli máme, chceme, máme tam jako progres, že by měli růst účastníků, no, ty počet účastníků růst v budoucnu, právě s tím, jak jako budeme objevovat nové lidi, protože já si myslím, že tam těch ředitelů, kteří by chtěli sdílet, je dost, akorát o nich nevíme. My musíme ty kapacity najít, to nemůže být nějaký jako prototyp, který se ověří v nějaké prototypové dílně na 50-100 lidech, protože my potřebujeme tenhle ten prototyp uvést do sériové výroby a potřebujeme vyrábět jako série tisícové nebo desetitisícové. A to je vlastně něco, co jako musíme dělat. Od toho jako tady jsme, tam prostě není možnost si říct, že to nevyšlo. I tento kurz může být jakýmsi prototypem nějakého kariérního řádu učitelů a ředitelů. Já jsem se o tom minulý týden bavil s ústředním školním inspektorem. Já bych strašně rád změnil systém přijímání inspektorů České školní inspekce. Prostě inspektor by měl ten nejlepší z nejlepších učitelů či ředitelů. A k té změně regulace, ona technicky lze provést poměrně rychle, protože závisí na změně vyhlášky o vzdělávacích programech a na změně toho standardu, což je jenom správní praxe ministerstva. Věcně ale my chceme počkat na první běh teda toho studia, aby jsme si mohli vyhodnotit, jak to studium vypadá a to mohli právě zapojit třeba i další organizace, aby věděli, jak my si ho představujeme a jak by měli naplňovat ten náš standard. Takže minimálně 2 roky. V jakém rozsahu bude program probíhat a dokdy se zájemci o pilotní verzi mohou hlásit? Ten program má 2 roky, má 270 hodin, a můžou se do něj hlásit právě teď. Teď je to právě otevřené a to přihlašování bude končit do konce června. Já bych se ještě dodal možná, že ty 2 roky, to je v legislativě v zákoně o pedagogických pracovnících právě doba, kdy se musí dodělat tu kvalifikaci ten nastupující ředitel. My tuhle dobu chceme prodloužit právě proto, aby jsme umožnili tyto intenzivnější a déle trvající kurzy a nebylo tam nějaké riziko, že ředitel emocně nestihne si dodělat kurz a podobně. Takže navrhujeme tam zvýšení na 3 roky po nástupu do funkce. A ještě k těm 100 hodinám, co tady zaznívaly, kurzy, které se teď na trhu typicky objevují, jsou vlastně všechny mezi nějakými 115, 120 hodinami, prostě něco podobného. Tento program je výrazně nad limit toho, je to v podstatě jako dvojnásobek toho, co je jako běžný standard, běžný objem toho studia, které je teď běžně na trhu nabízeno a my počítáme s tím, že se ukáže, že si spousta ředitelů řekne, je jasné, že si teď musím udělat nějaký ten ekonomicko-právní základ, ale pak se stejně budu potřebovat nějak jako bavit a zjišťovat o tom, co dál, tak si to nebudu rozdělávat na nějaké jako 2 nebo 3 kroky a hledat to na 2 nebo 3 místech, ale koupím si to celé v jednom balíku a je mi jasné, že to bude cesta jako od začátku do konce, která bude mít nějakou jako kontinuitu která bude přehledná a bude to pro mě vlastně jako mnohem pohodlnější, než si to sám hledat a skládat ze 2 nebo 3 dalších kusů. Ještě malinko okomentuju ty 2 roky, proč vlastně jsme se rozhodli to protáhnout 2 roky. Vychází to právě ze zkušenosti naší práce s řediteli naživo, kdy se ukazuje, že ta témata, která tam řešíme, to pedagogické líderství, hodně souvisí s postem, s přístupem těch lidí, což je něco, u čeho je potřeba nějaké zrání, kdy je potřeba se těmi věcmi začít zabývat, těmi tématy. I z těch zkušeností všech těch našich zapojených ředitelů se ukazuje, že ten start trvá jako 2 až 3 roky, trvá start toho ředitele. A my věříme, že když ten člověk v těch prvních 2 letech právě dostane tak intenzivní podporu, tak vlastně se mnohem rychleji dostane k tomu, že se začne v té škole bavit o těch podstatných věcech, a to je o tom, jak se učí děti, jestli tam chodí rádi do té školy a tak dále. Děkuju, ještě další dotazy. Kolik má české školství vlastně ředitelů celkem a kolik ředitelů je takto vyškoleno každý rok? Kolik máme ředitelů? Máme přes 10 000 škol, pan Mušeta to máme úplně přesně, možná na jednotku. Ale... Máme 4200 základních škol, 5300 mateřských a 1300 středních škol, které z nich jsou spojené, to znamená mají jednoho ředitele. Ale tady ještě aspekt toho, že podle zákona se ty ředitele jmenují sice na dobu neurčitou a každých 6 let mohou procházet rekonkurzy, takže nám tam prochází taková jakoby vlna každých 6 let, těch zájemců vlastně, nebo těch nově příchozích ředitelů do toho systému je trochu víc. Takže se nedá říct, že jako každý rok by to bylo standardní počet ředitelů, protože se nám to trochu vychyluje. Ale zhruba v průměru tak 600 prochází těmi kvalifikačními programy každý rok. 600 ředitelů každý rok. Ano.
Naší snahou je průběžně to zvýšit třeba na tisícovku s tím, že tam se děje nějaká podstatná obměna, a nicméně ona je velmi malá. Jeden z problémů konkurzu je, že v mnoha případech se hlásí pouze jeden zájemce, dokonce ve většině případů. Jo? Zvlášť pokud se jedná o stávajícího ředitele, tak ta konkurzní komise, která hlasuje vlastně ve dvou krocích, tak velmi těžce zkonstatuje, že stávající, nebo stává se to v minimálně případech, že by stávající ředitel, jestli prvně hlasuje to o tom, jestli je nebo není schopen výkonu funkce, tak u stávajícího ředitele těžce, nebo ve velmi málém případech ta komise zkonstatuje, že není schopen výkonu funkce. K tomu se tedy nabízí otázka, jak ředitele motivovat, aby se chtěli dovzdělávat. No to je ten náš program, o kterém jsem říkal zatím jako velmi pracovní název, který se takhle určitě nebude jmenovat, ale osmělovací. Jako jít a intenzivně mluvit s těmi lidmi, nebo respektive intenzivně mluvit k učitelům a k stávajícím zástupcům v tom smyslu, že osmělte se, protože dělat ředitele je fajn, to je ta nejlepší práce na světě. To je jedna drobná věc, kterou teď akutně řešíme, a to je, v mnoha případech se stává, že třeba jenom ta finanční odměna, tak ředitel školy na konci roku má nižší finanční odměnu než jeho zástupci. A to proto, protože tu odměnu určuje zřizovatel. Takže my připravujeme materiály společně s Českou školní inspekcí pro zřizovatele, aby oni měli nějaké srovnání, jaké jsou průměrné odměny, jaké byly třeba v posledním pololetí u stejně velkých škol, jaké byly u zástupců ředitele podobných škol, jak je to u nich v okrese, jak měli ředitele, tak aby si mohli udělat nějaký obrázek. Protože toto je jedna z věcí, která podle mých zkušeností ředitele strašně demotivuje. Počítáte s tím, že by zřizovatelé škol byli také nějak edukováni vzhledem právě k nastavení spolupráce s vedením škol? My se snažíme a budeme se snažit působit i na zřizovatele, protože obecně, jestli chceme udělat jakoukoliv změnu ve školství, tak máme tři kategorie, na které se musíme zaměřit. První a nejdůležitější kategorie jsou rodiče. Prostě pokud chceme změnit školství, tak musíme přesvědčit rodiče o tom, že ta změna je skutečně potřeba. Protože každý z nás chodil do školy, každý na to má většinou ty lepší vzpomínky, každý chceme pro své děti to nejlepší. A když najednou se v té škole dělají občas prudké změny, tak ti rodiče to nechápou a mohou se stavět takzvaně na zadní, jo? Což by byl největší problém. Druhá část jsou učitelé, do toho patří i samozřejmě ředitele. A podle našich průzkumů ano, je zhruba čtvrtina učitelů, kteří jako si příliš změny nepřejí a my i na ně se musíme soustředit. Změny v obsahu vzdělávání, změny v přístupu ke studentům. No a ta třetí kategorie jsou zřizovatelé škol. Já občas na vládě velmi těžce vysvětluju, že ministerstvo školství není zřizovatelem těch 10 000 škol. Jo, že my musíme pracovat s těmi zřizovateli, že já jim nemůžu něco nařídit a říct, tak toto uděláte. Oni jsou zřizovatelé, oni nesou veškeré právní důsledky té zřizovatelské funkce, ne ministerstvo školství nebo vláda v tomto případě. Takže ano, my se s nimi snažíme pracovat, mluvíme se svazem města obcí, se sdružením místních samospráv, přes ně se snažíme působit na zřizovatele, třeba tady to, co jsem zmiňoval o tom, že se budeme snažit doručit vždycky v nějakém čase na obce nebo města dostatečné informace a najít systém, jak, aby oni měli informace, jaké jsou třeba odměny, co se děje ve školách. Teď, když řešíme ukrajinskou krizi, my jsme neposílali ten manuál jenom školám, my jsme posílali i zřizovatelům. Protože i oni jsou ti, kteří musí vědět, co se děje, protože to, když přijdou ukrajinští žáci a rodiče, tak ta role zřizovatele a školy se tam strašně, strašně propojuje, takže oni musí vědět. Já moc děkuji všem zúčastněním tiskové konference. Ještě zopakuji, že do toho programu do školy se mohou zájemci hlásit do 30. června letošního roku a veškeré informace naleznete na leaderškoly.cz a tisková zpráva bude samozřejmě vyvěšena na webu ministerstva školství. Ještě jednou moc děkuji za účast a přeju vám krásný den. Na shledanou. Děkuji. Na shledanou.